Ahoj všichni. Promiňte, že je televize, ale tohle bude video, když jsem dostala balíček od Lopsululu Vidmanový. Ano, Lopsululu Vidmanová. Ta je youtuberka, kterou už svět neviděl. Je super, super holka, byla u nás a taky Amy 2, nepomlouvej jí, ano. Ani Loposo Čmeláku je docela suprová holka, jak to říkala Tehnikol. Tak můžeme jít na to. Tak můžeme to jít rozbalovat. Mám to takové pěkné obálce a myslím, že mi tam dala nějakou... Nevím co. Jo, tak. Jdeme první na dopis. Dopísek. Tak. Juda. Ahoj, Kiki Kočko. Doufám, že se ti balíček líbit. Že se ti balíček bude líbit. No, doufám, že ti nevadí. Moje kočko. Pepso. Doufám, že ti nevadí, že píšu tak hnusně. Tak ahoj. Jo, tak to je hezký. Tak, dopis. Já vyhrabu, mě tam dala jenom dopis. Takže první pečup je takovýhle hezký mýval. Teda myslím si, že to je mýval a vypadá nějak takhle. Tak. A druhý pečup, který ho už jsem měla. Ale chtěla jsem ho strašně zpátky, no ale dala jsem tohodle. Dala mi tohodle takhle výláka. No a prostě je takovýhle hezký. Líbí se mi? Moc děkuju a to bylo asi pro dnešní všechno. Je škoda, že mi nedala žádný doplněk, ale to přeci neuškodí. Svět se nezboří. Ale moc děkuju. Tyhle, teda aspoň i Doga, Pepsinka mi tady pomáhá. Teda Doga a asi tady ty dva jsou moje nejoblíbenější. Žádnýho z toho nemám a moc bych chtěla poděkovat Loposolulu Vidmanový, protože to je pro mě super člověk a prostě moc děkuju. Tak, Pepsinko, jak se ti tady ty dva líbí? Ohromně líbá je. Promiňte? Líbá je. Má je ráda, ty pečupy, a je pravej. Jo. On není pravej, ale aha, to je snad jedno. Není pravej, ne, vypadá jak pravej, a určitě je pravej, nedá se mu urvat hlava. A nemá měkkou hlavu, tak to je dobrý. Tady ten nemá měkkou hlavu, ale je pravej. A nedá se mu taky urovat hlava, to je super. Tak, tohle bylo pro dnešní všechno, já doufám, že se vám to líbilo. Já bych chtěla moc Loposolulu Vidmanový poděkovat za tolik pečupů, dala mi dva, to mi ohromně stačí. No a jelikož už jich mám 40, kolik jich vlastně mám? 48 jich mám, moc děkuju. A takže tady to se jmenuje Inka a tohle se jmenuje Jinky. Jinky je mimochodem kluk. Tak já chci jenom Loposolulu Vidmanový popřát, ať má hodně lajků, ať jí je strašně dobře. Moc jí děkuju a ahoj!